vítám vás na jubilejním čtvrtém ročníku poháru děkana Fakulty jaderné a fyzikální inženýrské. Oni mi řekli, že se vám chci podívat. A teď už chtějí, abych mluvil. Tady vidím pětku, ta budova, ty budovy jsou prostě naprosto zezvátí stavu z mého pohledu. Takže musím říct, že tak, jak mě děsí, že toto jsou koleje ČVUT, tak na druhé straně je úplně fantastické tady ty tři nebo čtyři hřiště, protože to je to nejpěknější, co tady je. Milé dívky a kluci z mého věku, už to jinak říct nemůžu, přeji vám pěkný den, ať se vám to líbí a děkuji, že takové aktivity se pořádají. Kdo z vás, prosím vás, dneska se zúčastní fotbalového turnaje, ruce nahoru, prosím. A kdo z vás by chtěl pracovat do budoucna u ČEZu? Škoda, vzali jste mi vítr z plachet. Myslel jsem si, že všichni zvednete ruku a já vám připomenu, že tady máme fotbalový tým. Přeju vám hodně sportovních, studijních a všech jiných úspěchů a moc se těším na place. Ještě by si to sluníčko, už tam nic nechybí. Jsem právě na Strahově. Je to tady super. Myslím si, že teda je to nejlepší, úplně nejlepší turnaj na světě, který jsem v životě viděla. Je to fakt dobrý. Jak se volá na gorilu, ty vole? Na gorilu zareagovala překvapivě brzo, to jsem nečekal. Mně nejvíc super, veď prostě každý pohár děkana je super. Jste spokojený tady s prací, s inteligencí tady místních. Co by se mali těplo na foj zdarma? To není jo. A co kluci, líbí se tady kluci? No, jo. Co tady ten, co to natáčí, ten je skvělej. No ten určitě. Vypadá pěkně, vypadá pěkně, má pěkný úsměv, že? Je to můj favorit. Tak to už nemusíme točit, tyvo, to je hotový, vole, já můžu odcházet. Že tento turnaj je nejlepší. Akorát jí nerozumíte, protože ona mluví čínsky, že jo?
90. Dneska jsme na turnaji na Strahově a máme tady přední hráčku dnešního turnaje, slečnu Terezu Hanzlíkovou. A bych se chtěl zeptat, jaký máte názor na dnešní turnaj? Já si myslím, že pará na začátku trochu zima, jako klouzalo to, tak už krásně svítí sluníčko. A váš tým, máte nějaký cíle, chcete vyhrát nebo... No, jakože o to vítězství nám nejde, jako chceme hlavně jako tu zábavu. No. Hezky. Za vítězství budeme jedině rádi. Tak jo, já mu děkuju, mě se krásně. Jo, díky. No, tak je to moc super. Hrozně nás to baví, hrajeme to pro zábavu. A jdem si pro vítězství. Já se stydím, pane reporter. Jsem stydlivý kluk. Jsem vážně stydlivý, hrozně moc. Už se červenám, vidíte to? Vidíte to na té kamere? Ale máme druhou nejlepší štafetu, pevní. A běželi jsme ho třikrát a vždycky jsme se zlepšili, ty vole. A já mám druhý nejlepší čas a první nejlepší pivo a stejně nám to nestačilo. A já nemám nejlepší nic, ale jako běžel jsem, viď? A běžel jsem dobře a pil jsem rychle. Tady je Aseky, ty vole, má druhý nejlepší pěcí část, jo. Skoro, skoro. To super, úplně jsem se proto narodil. Jde mi to. Takže chceme říct, že kromě fotbalových výkonů jsme nejhezčí kluci a nejcharizmatičtější kluci a nejsympatičtější kluci. Nezabereš nic lepšího než jsme my. Já jsem na celé jako pytel. Jakákoliv volka, která si vybere něco jiného, než jsme my tři, je úplně mimo, že je opilá. Bylo to náročné, děkuju vám. Krásné.